tam těžaři tamní, nějaký ty chlapci, tak tam viděli nějaký děvčátko, polku nějakou, a upálili. Byl kolem toho hroznej ten. Humbuk. No, je to celá strana. Příště je tam. A já jsem se z toho důvodu, jsem se rozhodl, že aspoň tak jak si vzpomenu, nebo občerstvím příhody a legendy z těch míst. A tak mi reklamoštárka, že v Spojených státech Jojta Šenfeldová mi poslala jednu knížku tady s těma příhodama, třeba z Amazonie. Stories from rainforests, tady forest, jo. Příhody z dnešního pralesa. No a tuto vám jednu přečtu, jestli dovolíte. Je svým způsobem přeložená a svým způsobem taky přejprávěná. A mně se o původu ptactva, rostlin a zemních mravenců. Kdysi dávno, když ještě byly dřevěné peníze a slunce žilo na zemi skloče z Indy, co pobývají na pobřeží řeky Tocantino, a mnohé z rostlin a zvířat, co známe, ještě nebyly na světě, zatímco ta zvířat, co neznáme na světě, ještě byla. Žil byl v lesích se svým kmenem jeden starý muž. Tenhle stařík byl svědek mnoha zrození a smrti, peníze ze vsi, a zažil mnoha údobí hojnosti a nouze, sucha i povodní. Měl mnoho synů a vnuků. A jeho synové byli zdatní rybáři a lovci na labnách, močálech a houštinách pouštní lesních. Roky námahy a útrap života se na něm podepsali bezpočtem jizev a tetování, takže vypadal jako fotbalová meruna. Přesto ale čiprně chodil jak hřišní koní pas, vládla mu dobrá nálada od probuzení do noci, že se od něj mladíci ještě mohli ledastos přiučit. Měl sice zuby jako noty na buben, prohlodaný termity, takže jídal už toliko kaši a kousky ryb a pil maniako je kava, ale na náladě nestrácel, co byl rok dlouhý. Jistě měl několik žen, ale tak už se někdy v životě stává. No a ten stařík na první pohled vypadal slabý jako stroknulý klacek, ale dobrá nálada mu nedala ze slátné. Ostatní lidé ze vsi, sousedé, parťáci a kamarádičkové si často říkali, že vydrží nejvíc do švestek, že by měl udělat poslední pořízení, urovnat pohledávky na baru, v dopravních podnicích a panovém šmejdu v koloniálu, kde by se za busty, aby odešel s vyrovnaným saldokontem a úřad potom neprohánil potoky kvůli nevyrovnaným účtům, ač kvůli po mrtvém jsou nepřenosné a tank nějak už k životu patří. Jednou krásného dne se vydal ke staříkovi šaman, aby shlédnul jeho zdravotní stav a vynesl anamnézu. Co ale spatřil v jeho zracích jej, mírně řečeno, vyvedlo z míry. Šel se proto zeptat slunce. Vypověděl mu, co viděl za záhady v staříkových očích, načež mu slunce odpovědělo, že staroch nezemře. Ten zatím klidně na břehu bádil fejvku a chytal krivě k večeři. Podíval ke mně pro radu a bude proto jedním ze stvořitelů. Vysvětlo slunce
adekvátně svůj verdikt. Šaman byl stokrapet na větvi. Podívá se na slunce, zda si se jí neutahuje, ale slunce mu jenom řeklo. Teď běž, fofre, a přiveď sebou nejsilnější bojovníky. Vydáme se do lesa něco provést. Šaman sebou mrsknul, přitáhl chlapíky ke slunci a hurá do lesa. Následovali slunce, které neslo mísu ze želvýho krumíře. Šli dlouho přes kamenistou plán, pak mokřinou přes potůček, potom přes možnaté jezero a nakonec hustým lesem. Když došli k vysokému stromu Peké, pustili se do práce. Vytáhli mačety a začali tesit keře a stromy okolo. Ohromné fíkusy, ořešáky a ořešpruty, palmy z věcí, orchidejí a křoví, co tam bylo. Koncem dne už tam byla hotová mítina, obklopená neprostupnou vidí lesa. Fůko. Uprostřed se otevírá výhled na jezero modrého nebe. Muži se dívali trochu z jara, protože nebe zas tak často v džungli neviděli. Nebky výhled zaspírali rozkošaté koruny mutných stromů. Když skončili zmizení palouku, slunce jim řeklo, ať přivedou z vesnice našeho staříka. Jak se s ním vrátili, slunce ho usadilo do prostřed mítiny a přikázalo šamanovi, ať mu oholí vlasy a nasype je do želvího krumíře. Šaman učinil, jak slunce přikázalo, takže stařík zakrátko vypadal, jak oholen tapíří hlava. A nyní, řeklo slunce, vezmi několik vlasů a rozhoď do vzduchu tu kštici, ať ji roznese vítr. Proč zrovna já mám tuhle dělat? Skučil šaman. A nic se bylo patno. Slunce mu řeklo, ať si nechá řeči na potom a dělá, jak mu káže. Šaman sáhnul želvýho krumíře, nabral hrst vlasů a rozhodil do vánku. Všichni zírali, když se vlasy ve vzduchu proměnily ve velikého kondora s černými lesklými perutěmi. Když kondor odletěl, slunce šamanu vyzvalo, ať rozhodí vlasy znova. Když rozhodil hrst staříkových štise, vlasy se ve trávě změnily ve velkého krocena křoviňáka, který hned odběhl do lesa. Pokračuj! Pravilo šamanovi slunce. Rozhazuj dál vlasy do větru. Vlasy se změnily v prázdného dropa, který je velký jako člověk a moutné tělo nosí na svých nohách. Z dalších špetek vlasů vznikly arové a papoušci, co s křikem létají pod koronami stromů v ouvech pestrých, šedí, modří, žlutí a nakonec zelení. Potom vznikly tukani, co skřípou zobany. Z dalších špetek vlasů vznikly bílé volavky se šešulkami a čápy s dlouhýma nohama. Taktéž bukačové, co se dají jako mudrcové, kormoráni, co mají siluety do kříže a zubák jako rybářský háček, ledňáčkové s nebešťanským třpitným peřím, kolpíci, co umějí chodit po bahínku, a lžičáci s zubanem, jak bumbátko namaté, a peřím chmeřím růžovým místním a ibisové s karmínovým. Rozletili se nad les v pestraje platě barev a s pokřikem i melodickým zpěvem. Co z vlasů vzniknul velký pelikán, jenž střádá ryby v zobanu a hrub, úva rozdrásenou od malé do krve,
Slunce řeklo Šaronovi. Vezmi nyní zbytek vlasů ze želvýho krumíře a vyhoď všechny do vzduchu. Šaman vlasy rozhodil do větru a vznikly malí ptáci. Zářiví kolibříci, květinoví kouzelníci, modrokřídlí papoušci, kytěrové drandící po stromech nahoru, dolů a zas. Báječní vědochvosti s koncertními chvosty, jak z vlisů na stěnách koncertního sálu, i překrásní kecelové, co jim z hnízda hvisí vlečka smaragdová, i třpití martinové, co by pořád jenom besedovali. Ti, co uměli létat, rozletili se a rozesadili po stromech, po zemí rozeběhli se do úštin se slepičí čiperností. No prostě paráda. Když se všechno tasto rozeběhlo a rozletělo do lesa, šaman se optal slunce, co teď bude se staříkem. Co by, řeklo slunce, stařík se bude mít syn začně. Dostane se mu důchodu, jako ještě žádnému. Ptactvo mu bude houst, čarokrásné hity a blažit ho, až mu za odměnu proměním jeho tělo. Jak slunce řeklo, tak udělalo. Šaman s zlatými muži se vydal po té celoživotní fušce zpátky do si staroznámou pralesní cestou a staří slunce jej proměnilo v užitečné rostliny. Jeho tělo se změnilo v mohutný a nádherný strom guave. Z jeho prstů vzrostl tabák, jenž dává mír. Jeho uši se změnily v sladké brambory a jamy. Z jeho žeber vzrostly baránovníky a z nechtů na rukou vznikly kašelové ořechy a z nechtů na nohou kukuřičná semena. Za několik dní se Indové vrátili na mítinu a spatřili, jak se slova slunce vyplnila. Ohutnávali plody z rostlin a viděli, že se změnily také staříkovy brvy a obočí. Vznikly z nich zemí termiti, co se živí strouchnivlým dřevem a odumřelými rostlinami, které padnou v dešném pralese na zem. I proto lze říci, že stařík od řeky zůstal žít. Navždycky a pro všecky. A Blašková, hezkou cenu má, Jabka Brna. Jabka prodává, nikdo jí je nekupuje, babka nadává, babka nadává, babka nadává, proč a proto něco trpí, pím, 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 jako kozí mohry, pím, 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 a protože jsou trpí, pím, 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 a jako
špécera i zašla a houpila, vyprýl, všetce ho vyprýla až do dna, o ten cík, ty jsem taky panáka stravil. A láska a vyprýl, to jsou dvě. Sam prohten sígr. Láska je jen jedna, vitriolu sudy, pládenci a pady, ovládejte pudy, jsou to šeldy, žijte. Vy jsou taky panáka srabe, trochu vitriolu. Cestě se potřebujeme dát panáka. Ono rás až po vystoupení. Tak si sej. Ono rás až po vystoupení. Je vystoupení. Nejdřív je Foušus. Musím do toho nějak zapojit, jo? Tak já vás něco naučím, jo? Znáte určitě všichni písničku. Na výlonce zelek, pásou se tam jelen, a páse je tam vysliveček, kávě zvonce zelen. Páse je tam vysliveček, kávě zvonce zelen. Teďko budete zpívat to samý, akorát místo zelený se nespívá, jakože se natírá zelenou barvou, jo, čím asi takhle. Na tý lonce zelený, a podívej se. Tak ještě tak to jo, a na tý lonce, pásou se tam jeleni, páse je tam vysliveček. Seděl 3 hodiny v autě. Tož, na to je ještě brzo. Je. Do bezdovky přišla. Do bezdovky přišla. S děťátkem na ruce. S děťátkem na ruce. Všichni se divili. Přišli dva frajeři. Prosím, vlastně tějí. Dej mikrofon. Jasné, nemusím. Já
se budu soustředit, ale nemám asi tady. Nesmíš, hůvňáš, teď jsme se shodli, hůvňáš. Já ale s tím nebudu soustředit, ale budeš. Tak já zkusím víc na hlas. Teď je budu v krku. Tak na zkoušku. Dobře. Tak, první se jmenuje Fakt upřímně. Jakmile o nic nejde, člověk dá na první dojem. Když do vás v tržnici prodavač šťouchá s tím, že čím víc pruhů, tím víc Adidas, nemyslíte si, že mu jde o váš vzhled. Když se na vás culí vepřová hlava z billboardu a něco slibuje, tak je člověk rád, že najde v autě pytlík. Nebýt představ, první dojem by byl nosný i při výběru partnera. Jenže jakmile zavane známá vůně, ulítneme na jakémkoliv detailu, který nám připomene depa, pytá, macháčka nebo vedoucího tábora, a mozek se nastaví na modus pohádka s dobrým koncem. Když si můj fatální přítel po první schůzce běžel už od výtahu lovnout whisky schované za fotkou Marilyn Mansona, mohlo by být přeci jasné, že do sexuálních rátek nebude zamontovávat prvky jógy. Stačí první rande vnímat jako reportáž bez emocí a představ. Dala jsem si tedy schválně standardní inzerát ve znění vysokoškolačka, rozvedená nevlastní vinou, záliba hraní na basovou kytaru, hledá partnera, který je fakt upřímný. První mi řekl, že má milion, ale objednal si fernet. Druhý řekl, že zařídí, aby mi nikdy nebylo špatně, protože mě miluje. A třetí přišel v teplákách. Nevyžaduju kalhoty vyžehlený do puku, jak na hokej, ale to, že přišel v teplákách, mi teda přišlo mega upřímný a dobré. A pravil. Mám rozdělaný ještě tři ženský, ale mi připadáte nejnormálnější a navíc prý hrajete v těch Plastic Beatles. Tak kdybyste mě občas nechal zabra vytáhla a doma spíš jenom tak vařila, mohli bychom to spolu na tom zkusit. Tak to je první. Druhý taky o lásce. Člověk nevěří, že všechno podstatné, co potřebuje, už vlastně má. Myslí si, že je tím, jak vypadá, jak se chová a co za svůj život ukořistí. Zaměňuje vnitřní za vnější, svou podstatu za obal a lásku za vztah. Láska je něco, co mu někdo přinese, protože si to vydupe nebo zaslouží. Láska se považuje za východisko a řešení, i když skoro nikdo neví, o co mu jde. Když už si člověk myslí, že ji má, ze strachu dělá jeden špatný krok za druhým. A tak holky zbytečně předstírají orgasmus, žehlí košile, i když se jim nechce, spou si do prsou další prsa a po make-upových orgiích jedou tramvají s výrazem nepřístupných sfink. A přitom je vidět, že ony samotné jsou z té hry unavené a radši by se usmály, jenže to by se pak myslelo, že nejsou dost výjimečné. Flirtují s nějakým zevlounem, aby si udrželi pozornost partnera, kterému by původně stačil, aby byli normální, ale už to mezi tím sám zapomněl. A taky on přistupuje na tu válečnou hru, mastí zářezy do futra, chodí do fitka, pije energy drinky, děluje si vlasy do živého keře a se smrtelně vážným výrazem vyštěkává asa, je to giga, atraktivní package, message, hulič. Z časáků se pak na sebe usmívají dva dokonale vystylované druhy, které by k sobě chtěli, ale nevědí jak. Než přijdou na to, že je lepší se nevytvořit, leží na LDNC a s upřímnou láskou luští sudoku. To byly dva o lásce. Tyhle ty tři jsou nový. Kdo sledujete tu Evičky stránku na Facebooku, tak jste si to mohli přečíst tam. Nikde to zatím myslím nebylo. A nemá ještě ani název. Tak, první z těch novin. Kosmonaut Sergej Krikalev strávil na palubě vesmírné stanice Mir 800 dní, protože se pod ním měnil Sovětský svaz na Rusko a nikdo neměl čas ho sundat. Nechyběla mu tolik vodka ani ženská, jako spíš přitažlivost zemská. Když při každém letu prožívám v duchu žuknutí letadla, je to právě přitažlivost, co by mě na posledních momentech života iritovalo. Představa, že mě zabije kování vietnamského kufru, nebo že na mě naposledy vydechne sousední pasažér, který už tak rozkladně zavání, je pro mě nesnesitelné. Krikalevovi zase nesnesitelná lehkost bytí vyvolala palčivou touhu o tom normálně si rozbít koleno o chodník nebo brančírovat silnici v radovi. Nejde jen o působení fyzikálních veličin. Pocit tíhy a lehkosti jsou dvě strany vykutálené mince naší psyché,
I z úletu s lehkou holkou se dá ledacos vytěžit a naopak vztah s obtěžkanou ženou může být odlehčený. Relativita TL se dá znázornit na modelu reciprocity. Úleva dárce a tíživá svázanost obdarovaného. Zkouší model v praxi. Půjčuj si peníze od známého. V pomocenském aktu se na jeho tváři rozlévá pocit uspokojenosti, s gestem převahy mi naznačuje, kde má přijít vozovku, každé téma stáčí na prachy. Snažím se najít příměr. Je to jako kdybys ty byl na vozejku a já bych pořád kolem tebe mastila břechy. Zvedla jsem se k odchodu na nohách z olova, které mi mezi tím tíhou vděku schromly. Než tohle všechno vetku do papíru, budou zas lehký jako Sergej na palubě míru. Tohle je taky takový holčičí. S dobrým přítelem člověk často pociťuje stejný dotyk věčnosti jako partnerství. Podobně křehká je i hranice, kdy hlavou projde místo souznění zkrat. Nemyslím pseudovztahy, které končí tím, že kámoška na párty zjistí, že ta druhá má lepší rtěnku. Mluvím o hlubší verzi vztahů, kdy jedna druhé lepší rtěnku věnuje a ještě prozradí, že splývavý korzetový vršek jí opticky zmenšuje již tak drobná ňadra. Kdy vám kamarádka zakápne dělat ováže tržnou ránu, abyste mohli spolu sjíždět divoké peřeje života. Těžko říct, co člověku lítá hlavou, když je pak schopen na milovanou bytost vypěnit kvůli trkotině. Právě proto mi zřejmě přistála v ruce kniha Vaše zpřízněné duše, kniha o tom, jak si najít a udržet partnera nebo přítele na celý život. Dva lidé, píše si tam, se spolu cítí dobře, sdílejí-li společné hodnoty a zájmy, zatímco přitažlivost pramení z rozdílných povah. Jedem s kamarádkou na chalupu, zkusím ten mustr aplikovat. Je to novinářka a tak přemýšlím o společném tématu. Sedíme na zahradě, popijeme kávu, nadechuju se, ale kamarádka nepřiběhne. Hele, za kolik by si snědla mísu živých červů? Jak velkou? Dvoudecovou. Kdybych to mohla zapít pivem, tak i zadara. A ty? Já taky zadara. Ale jedině, kdyby to někdo rozmixoval a natřel na chleba. Spojuje nás tedy vágní zájem o helmintologii. Hodnota je neúplatnost a povaha je stejná. Takže skození nebude nic, ale taky se nikdy nepohádám. Poslední. Účast na Trutnovském Woodstocku je pro mě vždy každoročně velká výzva, která končí fiaskem. Jakoby duchovní záměr zakladatele festivalu Geronima musel být vyvážen odvrácenou stranou spirituálnosti. Místo aby diváci plánili indiánským open airem, každý v některé chvíli vyrukuje se svou porcí běložské demence. Od brány slyším geniální Ester Kočičkovou, jak učí přiškrtaným hlasem partu ožralů zpívat na té louce zelený. Z obecenstva se ozývá ženský patřej k plotně. Když utrousím a chlapi koupatě, dostanu loktem do břicha. 80letý vnetu a mšoči dostávají darem koštík setru. Lámu do sebe první drog. Dáša Fokatá začíná niternou výpovědí o tom, že po Magorovi tady zůstala velká díra. Typ s vytetovaným manituem křičí a Dáša ji potřebuje zaplnit. Během hraní zaznamenávám asi 10krát. Hobluj! Po koncertě mi někdo nechává pohlídat dva chrty a vrací se asi za hodinu, během které se hádám s kapelou za produkce DJ Scratchyho, který trsá asi jako moje máma. Pět pankáčů mě naplnou prosí o pásku s cvaknutou olivkem. S radostí ji stahuju a sedám si konečně do auta. Asi o minutu později staví auto policajti a další hodinu luští název kapely nalepený na kapotě zrcadlově obráceně. Auto v Praze vykládám jenom já a bubeník, protože kapela je dohromady asi 250 let. V 8 ráno jsem konečně doma. Zjišťuju, že s páskou jsem si sundala i náramek v hodnotě mého honoráře. Vinetu, který vyměnil setry za výjimku, a já si po půl roce konečně dávám šluka ze své kamelky míru. Tak to je.
drobež. Symfonické básně pro veliký orchestr a dekorativní znázornění. Horská panorama. Doubraviny plazí se po srázních výšinách. Na skalném balvaně mechem obrostlém sedí robež a lesy pro obveselení mysle šumí mu tajemné korály. Robež. Husté větve zahalují palčivou mi slunce tvář, ale málo potěšení čerpá z toho samotář. Opustil jsem bídné lidstvo, každý krok jich sobecký. V nikom ani jiskry vůle trpět něco za všecky. Doufal jsem, že lesy opět chuť mou k žití roznítí, však v tom věčném šelestění počínám se nuditi. Ohlas světa. Dobře tak, ty hrdopíšku. Plevou byl ti zástup smíšků, hrskou bídných pampelíšků. Dobře tak. Bav se tam, kde lidé hosty, kde zní lesů nápěv prostý. Pod svěžími letorosty, bav se tam. Z lesního choralu. Jen se smějí závisti, chlap dřímá na listí a vane kolem skal. On uznal naši moc. Dav světu dobrou noc, teď robež je náš král. Ať žije voda, její vlídná příroda své zvala náručí, nut uschni chamradí, nic v lesním kapradí, ať už jej nemučí. Robež dojat. Díky vám, o lesy vlídné, leč můj rozmar v rampouch stydne, není pomoci. Veselost má, ach už po ní, v hlavě mé se trudu honí, kam si divocí. Potěšením se snahou plnou vyhledat je větev silnou, někde na dubě, nebo lesní potok hravý, ať se jako šakal dravý vzbouří k záhubě. Duchové stromů vzývajíce přírodu. Zaplaš, o matko drahá, mrákový strosek blaha, robeše samovraha. Na holých skalách vypočí šípkové ruky, obrovští pestří motýly snášejí se k ním jako strakatá oblaka. Příroda v podobě vzdušného nádherného přeludu. Můj synu, proč se rouháš? Já byla matkou ti, když jsi ještě v kolébce, kde zdudal v zákoutí. Kdy zřím tě omrzelým, před s tebou lítost mám. Ty nudíš se, mé dítě, já robežku ti dám. Robež křičí. Ach, jen to ne, paní mámo, však už se to podá samo. Už vás nechci hněvati. Lstivé je to ženské plémě, škoda, že je nosí země, žert by stropilo si zemne. Heřmánkem žultající se údolí, robež s opípkou jedovatých bylin, kráčí úzkou pěšinou k městečku, by jich prodal v lékárně. Slunce ráčí zapadat. Komáři oživují vzduch. Robež, natáhne se na mezi, výzdá si. Zapadá slunečko, zapadá za hory, plačící země rosou, jakoby navzdory, hmyz na ně dodírá. Komárům se bránit musím, máchat rukou kol.
Proč si nesedáte v chrpu nebo na koukol? Rozhlíží se okem filozof. Matičko přírodo, co mám mít útěchou? Přírodo, přírodo, myslím, že s macechou. Slunce zalezlo docela za hory. Příroda nevšimá si planých nářků lidského nespokojence. V městečku zvoní se klekání a na pěšinu vběhne veselé děvče s košíkem hub na ruce. Spírala je v poblízkých lesích a vracející se k domovu, setká se s Robešem. Ludiše zpívá. Když jsem houby sbírala, slzu jsem si stírala, toužíc po vás v srdce hlouby, ach vy houby, houby, houby. K večeři je usmažím, někoho tím ovlažím, ples má srdce mého hloubí, ach mé houby, houby, houby. Robeš, letí na ní. Jak slyšný tvor, jak hezonký a křehký, věčná škoda, že všechny ženy lstivy jsou, o, jak mě to dnes bodá. Ludiše, hle, mudrla a sám svou nauku, jak uvěřit se namáhá. Ha, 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 ba jistě neví, zda se nad ním strop klene, ale podlaha. Ha, ha, ha. Robeš, zlobí mne, je však podivno, rozkošnému děcku okamžitě odpouštím vinu jeho všecku. Ludiše, spatřivši první večernice, o, jak jasná, jako povrch duše mé. Zdaš nás tamo sídlo čeká jedenkrát, až umřeme? Robeš nepokojně. Což je lhářkou každá žena? Nikoli. Jako není všude mlha v údolí. Ludiše, dovolí mi košík nésti, panenka? Ať vám v chůzi do lehonka, do tenka? Ludiše, i proč ne, když jste tak dobrý, laskavý? Robeš, neboli posednout trochu do trávy? Ludiše usedne na mez do trávy, on též. Ludiše, čarokrásný je to večer, nebe samá zář. Robeš, krásný však, panenko má, zírat vám v tvář. Ludiše, mudrlante, lichotníku, nesvidíme se? Robeš, je mi, jako kdy jarní píseň zazní po lese. Ludiše, dobrá, budem zpívat ti o jaru a milování. Robeš, třeba do skonání. Ludiše, odejď teprv po smrti, tam je štěstí klamné. Robeš, vy jste pomátla mne. Ludiše sklopí oči, to jsou hlouposti. Modrá výsosti, přísahám, že miluji tě, přerozkošné zlaté dítě. Ludiše pro sebe, to jsem chtěla, nahlas. A já taky horoucně, můj příteli, až se ve mně to mé srdce velkým blahem tetelí. Oj, jak lehko zapírá se rozum, nauka, povaha. Ha, ha, ha. Mudrlan se do vozíku ženské vůle zapřahá. Ha, ha, ha. Hle, už přes lunu, jež vzešla, bílý táhne obláček. Ach, už na mne čekat bude, s touhou čekat miláček. Pak mu povím něco k smíchu, hezky nahlas. Čemu v tichu? Musíš také trochu žárlit, ty můj hochu. Zpívá. Když jsem houby sbírala, slzu jsem si stírala, toužíc po vás srdce chloupy, ach vy
večeři vás usmažím, miláčka tím oblažím, ples mé srdce mého hloubí, ach mé houby, houby, houby. Zmizí střel bytě všem nočím. Finále. Horské panorama. Hrobeš zarývá obličej do mechu, jenž obrůstá skalné balvany. Ze zlatých oblaků vstává den. Lesního chrámu, kdo s žitím znaven, vítej nám. Pojď hymnám našim naslouchati. A jestli dosud k něčemu, zde k práci se ti láska vrátí. Což není slastným údělem, kdy přírodu smíš milovati a kamarádem slunce mít, jež modré dráce holi zlatí. To je dno. Hrobeš sbírá se z mechu, nemá už ani zlost. Když jsem včera stískal sobě, že se nudím v stínu skal, co mé zmoří zkušenosti, toho jsem se nenadál. Slyš, člověče, uč se z toho. Byť byl s dobrým jako kůže, pakli dnes ti zle se vede, zítra tři tečky. Boreď, potřebuji ti to povídat.